No, víte, děti, já jsem teď v takové chaloupce, řekl bych skoro pohádkový chaloupce. No, vy si říkáte, kde asi jsi, strejdo, že jo, same, strejdo, same. To si nemusíte říkat, protože to není důležitý. Důležitý je, že teď na sebe vidíme, aspoň teda vy na mě, a že se těšíte, že vám budu něco vyprávět. A to já bych mohl. Já bych vám mohl vyprávět například o mé střepině. Jo. Tadyhle. Někde. Mám střepinu. Já nevím, kde se tam vzala. Ale já to zkusím zjistit. Až to zjistím, tak vám to dopovím, jak to vlastně s tou střepinou bylo. Tak zatím zdar, ahoj. A zlobte jenom trošku, jo. Čau.